Toto je James Watt a vítězství parního stroje. Mise, výzvy, možnosti, odvaha, úspěchy, genialita. Prima uvádí Mise X. Příběhy velkých vynálezů. Vítězství parního stroje. Anglie, rok 1775. Noc osvětluje měsíc v úplňku a v Birminghamu se schází k setkání skupina podobně smýšlejících jedinců. Jsou to členové exkluzivního klubu, který je znám pod jménem Společenství Luny. Dnes večer bude James Watt přijat mezi tuto elitu. Společenství má ohledně přijímání nových členů přísné podmínky. Watt je obyčejný mechanik a musí se postavit před jedny z nejvlivnějších vědců, strojařů a teoretiků v celé Anglii. Setkání pořádá Matthew Boulton, zámožný a mocný podnikatel. Pod jeho střechou debatují největší mozky Anglie o vědě, filozofii, obchodu a o umění. Jsou to diskuze, které formují budoucnost země. Dnes večer představí James Watt svůj nový vynález. Díky těmto novátorským nápadům se Watt stane jedním z hlavních průkopníků průmyslové revoluce. Vše začalo o 18 let dříve na univerzitě v Glasgow, kde Watta zachránili někteří profesoři. Nejen, že mu poskytli střechu nad hlavou, ale také mu změnili život. Po ročním studiu výroby strojů chtěl James Watt založit vlastní strojařskou dílnu. Ale přísná cechovní pravidla mu to neumožnila. Vyžadovala, aby 7 let sloužil jako učeň. A profesoři mu umožnili, aby si založil dílnu pod záštitou univerzity. V roce 1763 se mu naskytla příležitost, která změnila jeho budoucnost. Univerzitní profesoři ho požádali, aby opravil model primitivního parního stroje. Watt neměl tušení, že tato práce určí, jakým směrem se bude ubírat jeho život. Postupně přeměnil tuto hračku, tento model, ve vědecký projekt. Je to skoro, jako by mu ten přístroj pomohl změnit se v něco, čemu bychom dnes říkali vědec. Protože se rozhodl, že pokud chce přístroj opravit, musí ho analyzovat. Musí porozumět tomu, jak pára funguje. Bude muset pochopit, jak pára putuje mezi jednotlivými částmi přístroje. Takže to, co začalo jako hračka, se stalo vědeckým vynálezem, který udělal z Jamese Watta, obyčejného mechanika, Jamese Watta, možného parního inženýra. Watt začal pracovat na modelu parního stroje. Ten byl vytvořen anglickým zpracovatelem železa Thomasem Newcomenem v roce 1712 k očerpávání vody z dolů. Ale obyčejný motor byl příliš slabý a nedokázal si poradit se stále narůstajícím objemem vody a vystavoval horníky nebezpečí. Důlní šachty se hloubily stále hlouběji a záplavy se tak staly vážným problémem. Pokud pumpy selhaly během záplavové vlny, muže uvězněné pod zemí čekala jistá smrt. Životy horníků byly neustále v ohrožení. James Watt téměř nevycházel ze své dílny. Přes den pracoval na přístrojích a potom se dlouho do noci věnoval parnímu stroji. Stále znovu zatápěl pod kotlem jednoduchého modelu.
Chtěl mu absolutně porozumět a uvědomil si jeho potenciál. Věřil, že ho dokáže vylepšit. Chtěl do dolů navrhnout silnější parní stroj, který by spotřebovával méně uhlí a přitom pracoval efektivněji. James Watt tušil, že budoucnost patří páře. Dnes, o 250 let později, jsou turbíny používány ve všech hlavních odvětvích průmyslu. A pára je stále jejich hnací silou. Inženýři, kteří pracují na tomto projektu, mají před sebou náročný úkol. Budují největší turbínu na světě. Je to prestižní projekt, který využívá tu nejmodernější technologii, ale i přesto musí být seskládána ručně. Každá lopatka je zasazena zvlášť. Když bude turbína v provozu, požene se tudy pára o teplotě 300 stupňů Celsia, což způsobí, že se budou kovové lopatky roztahovat. Změny materiálu jsou přesně započítány a při sestavování turbíny se s nimi počítá, aby se turbína pod velkým tlakem neroztrhala na kusy. Zvukovými senzory se kontrolují vibrace jednotlivých lopatek. Jakmile jsou u některé lopatky zjištěny nebezpečné vibrace, je ihned vyměněna. I ta nejmenší nepravidelnost může způsobit katastrofu. Rotor turbíny váží 320 tun. To je jako 4 nákladní vlaky. Musí vydržet 1500 otáček za minutu. Na špicích lopatek přesahuje rychlost otáčení dvojnásobek rychlosti zvuku. Uvolněná energie je podobná, jako by na každé lopatce visela váha jednoho Airbusu A380. Takové síly byly v době Jamese Watta zcela nepředstavitelné. Pobřeží Cornwallu je výběžek země na západě Anglie obklopený Atlantským oceánem. Nacházejí se zde bohatá naleziště mědi a cínu a byla to hlavní těžební oblast Anglie 18. století. Pod strmými kopci sahaly důlní šachty hluboko pod úroveň hladiny moře. Staré parní stroje pohánějící pumpy v dolech tak zvládaly pumpovat vodu ze šachet. A jejich provoz byl extrémně nákladný. Neefektivní stroje potřebovaly mnoho paliva a dopravovat uhlí do dolů bylo drahé. Bylo zapotřebí lepší a ekonomicky výhodnější řešení, jinak hrozilo, že budou doly uzavřeny. Majitelé dolů byli zoufalí a povolali na pomoc jednoho z nejuznávanějších inženýrů v Británii. John Smeaton nebyl jen ambiciózní, ale také jeden z nejlepších odborníků v tomto oboru. Jako první sám sebe popsal jako stavebního inženýra, když převzal odpovědnost za výstavbu veřejné infrastruktury. V roce 1759 postavil maják Eddystone, který stojí na hromadě zrádné skály 22 kilometrů od pobřeží. Bylo to úžasné mistrovské dílo a vzhledem k drsné krajině i zázrak důmyslnosti. Od té doby byl Smeaton uznáván v celé Anglii. I on byl odhodlán přijít na trh s mnohem efektivnějším parním strojem. Důvodem, proč začal John Smeaton pracovat na parním stroji, bylo vzrůstající povědomí o tom, že Newcomenův atmosférický parní stroj má jistá omezení, která je možné odstranit. Spotřebovával příšerně moc paliva a lidé si uvědomovali, že pokud ho vylepší a začne se více využívat, musí být efektivnější. A Smeaton se rozhodl tento problém vyřešit. James Watt netušil, že se Smeaton také pokouší vylepšit Newcomenův parní stroj a trávil každou volnou minutu prováděním experimentů. Oženil se se svojí láskou z dětství Margaret a univerzita mu udělila titul matematický výrobce přístrojů. Štěstí mu přálo a tak zariskoval a otevřel si vlastní dílnu měřících přístrojů, přičemž si nadělal velké dluhy.
Margaret si byla vědoma, jak moc její manžel riskoval a byla připravena udělat cokoliv, aby mu pomohla. Jednu dobu pracovala v obchodě. Pravděpodobně, aby ho podpořila a pomohla mu. Zdá se, že Watt nebyl moc dobrým obchodníkem, neměli moc peněz. To, že pracovala v obchodě, nejspíš finančně pomohlo a dává nám to jistý obrázek o tom, jaká asi byla. Dělala takovou práci a doufala, že v budoucnu bude vše lepší. Watt celé dny pracoval a noci často trávil v univerzitní knihovně a četl všechno, co našel o páře. V roce 1765 už 2 roky prováděl experimenty. Dokonce se naučil francouzsky a německy, aby mohl studovat důležité materiály v originále. Watt detailně studoval veškeré dění uvnitř modelu parního stroje a zjistil, proč jsou stroje tak pomalé. Všiml si jedné zásadní vady. Horká pára je ochlazována ve válci. Watt si uvědomil, že většina tepelné energie v kotli se takto ztratí. A v dílně tento problém vyřešil. Doteď byla pára ve válci pístu ochlazována vstříknutím studené vody a pára tak skondenzovala. To vytvořil vákuum, které stáhlo píst dolů. Staré stroje kondenzovaly páru pomalu a zvládly pouze 6 až 8 cyklů za minutu. Watt tento problém vyřešil tak, že vytvořil oddělenou komoru pro kondenzaci páry, což znamená, že teplota válce pístu zůstávala stejná jako pára z kotle. To stroj výrazně zefektivnilo. Byl to legendární průlom. Tato nová konstrukce znamenala, že Wattův stroj běžel 2krát rychleji. To, co začalo před 250 lety v dílně Jamese Watta, stále zaměstnává inženýry po celém světě. Snaha o vytvoření perfektního parního stroje. Dnes parní pohon využívají turbíny, většinou na výrobu elektrické energie. V Německu napjatě čekají inženýři a specialisté na montáž v místnosti s turbínou. Je to zásadní chvíle. Masivní turbína je usazena na své místo. Každá sebemenší chyba může ohrozit měsíce práce. Poslední bezpečnostní zarážka je odstraněna a 320-tunový rotor se může začít otáčet. Test brzy ukáže, zda byly všechny díly turbíny sestaveny správně. Obrovská turbína se pomalu dává do pohybu. Všechno se zdá být v pořádku. Stejně jako James Watt před mnoha lety, i dnešní inženýři stále hledají nejefektivnější způsob přeměny tepelné energie v pohyb. Dnes je kolem 80% elektrické energie generováno pomocí turbín, které využívají fosilní paliva nebo v jaderných reaktorech. Zbylých 20% zajišťují vodní, větrné a solární elektrárny. Jsou vyráběny a testovány speciální slitiny. Na hřídel turbíny musí být použity jen ty nejkvalitnější materiály. Ocel je velice pečlivě zpracovávána. Je to dlouhý proces, který trvá 3 týdny. Tento 100tunový macek se stane centrální částí největší turbíny na světě, která bude dlouhá 15 metrů, což je jako 5patrová budova. Hřídel je jedinečný výtvor inženýrů, který je navržen tak, aby odolal obrovské zátěži. Je to mistrovské dílo ocelářů, daleko přesahující nejdivočejší sny Wattovy éry. James Watt už si uvědomoval, že jeho soupeř John Smeaton mu šlape na paty. Po celém Skotsku hledal kováře, který by byl schopný vyrobit součástky podle jeho specifikací. Ale pokud si chtěl zachovat náskok před svým rivalem, naléhavě potřeboval peníze. Situace byla beznadějná.
Watt nemohl najít vhodného kováře, který by vyrobil součástky správné velikosti a tvaru. Pokud by nikoho nenašel, Smeaton by ho jistě předehnal. Prvním problémem bylo, že Watt převáděl do výrobního měřítka malý model parního stroje. Když chtěl parní stroj v plné velikosti, musel vyrobit stroj, který byl větší než cokoliv, co bylo kdy postaveno. Pracoval na samých hranicích možností tehdejší technologie. Takže stavba tohoto stroje vedla k celé řadě dalších vylepšení ve výrobních procesech. Jak řezat kov, jak kalibrovat vnitřní průměr válců a takové věci. To jsou technické problémy, kterými se předtím nikdo nezabýval a Watt musel přijít s řešeními, pokud chtěl uspět. Historická vysoká pec, podobná té z časů Jamese Watta, dodnes stojí v Birminghamu. Za použití stejných metod otestujeme, co všechno bylo v té době možné. A jestli bylo možné vyhovět požadavkům Jamese Watta. V 18. století byl Birmingham hlavním městem technologie. Jako palivo se častěji než uhlí používal koks, protože byl porézní, bohatý na uhlík a obsahoval méně nečistot. Železo se potom méně láme a snadněji se s ním pracuje. Stejně jako před 200 lety se tekuté železo o teplotě skoro 1000 stupňů Celsia ručně nalévá do pískových forem. Poněkud primitivní metody z konce 18. století se dodnes úspěšně využívají při odlévání. Odlitky musí 2 hodiny chladnout, než je možné zhodnotit jejich kvalitu. Železné odlitky jsou dokonalé, ale v dobách Jamese Watta bylo možné vyrobit pouze relativně nepřesné a malé odlitky. Pokud jste chtěli postavit něco velkého, muselo to sestávat z mnoha menších částí. Most Iron Bridge, postavený v roce 1779 poblíž Birminghamu, je sestaven z více než 800 odlitků. Tato stavba nám ukazuje, co bylo možné před 200 lety, ale zároveň i jaká omezení tehdy stavitelé měli. Pokud chtěl dosáhnout svého cíle, musel Watt překonat mnoho zásadních překážek. Postupoval pomalu a aby se vše ještě zhoršilo, zavítal do jeho obchodu nevítaný návštěvník. Watt měl vážné finanční potíže. Když zakládal obchod, půjčil si spoustu peněz a jeho tichý společník neočekávaně zemřel. Věřitelé vyžadovali okamžité zaplacení dluhu ve výši 760 liber. Watt vydělával libru až 2 týdně. Byl to ohromný dluh. Watt byl nucen najít si jiné zaměstnání. Britská ekonomika byla naštěstí na vzestupu. Bylo potřeba vystavět nové vodní kanály pro přepravu zboží a materiálu z jihu Anglie až do Skotska. Dráha těchto kanálů musela být přesně změřena a naplánována. A Watt byl pro tuto práci jako stvořený. Již dříve vyvinul přístroj na vyměřování. Rychle si zažádal o místo zeměměřiče na jedné stavbě kanálu. Přesvědčil klienty, že jeho optický přístroj na vyměřování jim může ušetřit čas i peníze. Ti byli jeho důmyslností ohromeni a práci mu dali. Během následujících let se mu podařilo odvrátit bankrot. Ale myšlenkami byl stále u parního stroje, ačkoliv věděl, že jeho konkurent Smeaton už udělal velký pokrok. Potom v roce 1768 se James Watt vracel po těžkém dni v práci domů a v dílně na něj čekal neznámý cizinec. Toto setkání mělo změnit jeho život. Tajemný návštěvník se představil jako John Roebuck, obchodník a investor. Roebuck hledal řešení pro svůj problém. Měl pronajatou důlní šachtu a i on měl problém odčerpávat vodu ze šachet pomocí Newcomenova stroje. A překvapivě navrhl zadluženému Wattovi partnerství. Chtěl na sebe vzít náklady na vývoj Wattova parního stroje. A na oplátku požadoval 2/3 případného zisku.
Aby získal patent, musel by našetřit částku odpovídající jeho příjmům za 2 roky, nebo i víc. A proto bylo pro většinu lidí extrémně náročné na získání patentu byť jen pomyslet. Většina vynálezců musela hledat partnera, proto bylo tak důležité, že Watt jednoho získal. Margaret v pokročilém stádiu těhotenství stále dělala všechno, co mohla, aby manžela podpořila a pracovala v obchodě. James strávil týdny v Londýně, kde čekal, až mu udělí patent. Na počátku roku 1769 se její manžel vrátil s patentem v kapse. Margaret doufala, že James bude ze svého vynálezu brzy profitovat a bude schopný uživit dítě. Ale jeho myšlenka byla stále jen na papíře a Watt ztratil spoustu času. Oproti tomu Smeaton časem neplýtval. Využíval nejnovější techniky a v závodě o vytvoření nejlepšího parního stroje se ujal vedení. Jednoduše maximalizoval součinnost jednotlivých částí stroje a zvýšil efektivitu starého parního stroje. I hned svým vylepšeným prototypem zásobil majitele dolů. Správa se rychle rozšířila a on získal lukrativní zakázky. Zdálo se, že James Watt je mimo hru. Ale ani Watt, ani Smeaton nemohli předpovídat, jak rychle bude postupovat vývoj nových strojů na generování energie. Výroba součástek turbín prošla velkou revolucí díky robotům. Ale stále se pokoušíme o co nejvyšší efektivitu. Lopatky těch nejvýkonnějších turbín dneška nepohání jen pára. Kombinací plynů a páry dosahují elektrárny lepších výsledků. Ale jakkoliv je tato technologie specializovaná, nakonec vždy dojde na páru. Tyto moderní generátory jsou podobné tryskovým motorům. Výbušný plyn je zažehnut ve spalovací komoře a pohání lopatky při teplotě vyšší než 1500 stupňů Celsia. Keramická vrstva chrání vnitřek turbíny před spálením. Z turbíny vychází plyn o teplotě 650 stupňů Celsia. Ten generuje super horkou páru, která pohání druhou turbínu. Efektivita tohoto kombinovaného cyklu je 60%, což je hodně. A základy této pokročilé technologie položila před 250 lety snaha o vyvinutí lepšího parního stroje. James Watt musel ještě jednou přerušit práci na parním stroji. Dostal další nabídku na zeměměřičské práce a jelikož jeho žena byla znovu těhotná, neměl jinou možnost, než práci přijmout. V zoufalství napsal svému příteli: Mám ženu a dítě. Moje vlasy začínají šedivět a neudělal jsem nic, abych je zabezpečil. Zajistila mu rodinný život, umožnila mu sociální život, vedla jeho domácnost. Díky ní mohl jsem tam pozvat přátele, porodila mu děti. Je jasné, že ji velmi miloval. V září 1773 pracoval James Watt v odlehlé části Skotska, když ho postihla tragédie. Dostal zprávu, že jeho žena před pár dny porodila, ale nastaly komplikace. Spěchal zpět do Glasgow, aby mohl být po jejím boku. Ale dorazil pozdě. Lékaři nedokázali zachránit jeho ženu ani dítě. Wattův svět se převrátil vzhůru nohama. Jeho milovaná žena Margaret zemřela při porodu.
James Watt z toho vinil sebe. Nedlouho poté zbankrotoval jeho partner. Watt už měl všeho dost a rozhodl se, že navždy opustí Skotsko. Zničený vynález se zamířil na jih Anglie, kde doufal v nový začátek. Jak pro sebe, tak pro parní stroj. Někdy se smíříme s tím, že nejsme dokonale namalované. Nejsme dokonalé řidičky. A někdy nedržíme úplně dietu. Ale nikdy se nesmíříme s tím, že nejsme dokonale čisté a chráněné během naší menstruace. A proto volím OB Pro Comfort. Jediný tampon se stočenými drážkami Fluid Lock, které vedou tekutinu dovnitř tamponu. Většina žen má pocit větší čistoty s OB tampony než s vložkami. A já také. OB Pro Comfort. Spolehlivá ochrana a pocit čistoty. Hellmann's představuje Hellmann's delikátní, novou lahodnou majonézu. Po sezení s přáteli pozvedne v nevšední zážitek. Její krémová konzistence a delikátní chuť udělá z rodinné oslavy opravdový svátek a společné večeři dodá atmosféru výjimečnosti. Nová Hellmann's delikátní. Prostě to nejlepší. Pro pohodlí miminek i budoucích maminek. Již od čtvrtka v Lidlu. Těhotenský top jen za 99,90. Dětské body 2 kusy za pouhých 119. A kalhoty pro miminka 2 kusy za 129. www.lidl.cz. Ženy si musí být jisté sami sebou. Opravdu jisté. A protože sebejisté ženy se také potí, je tu nový antiperspirant Rexona Maximum Protection. Díky svému složení je 2krát účinnější než náš běžný antiperspirant. A tím si můžete být opravdu jistá. Nová Rexona Maximum Protection. Neuvěřitelně účinná. Vstupte do Bilabonus klubu. Každé 2 týdny vás čekají nové slevy až 50%. Sleva 30% na vybranou skupinu zboží. Narozeninová sleva 10% na celý nákup. A další perfektní akce. Členství v klubu je zdarma. Jen pro členy klubu. Leon Tuzemák, vodka jen za 77,90. Vyletěli hodně vysoko této rychlosti zkoušce Bohna a Richter. Ahoj! Už 20 let vám přinášíme vaše oblíbené značky. Oslavte to s námi. Máme pro vás jar prostředek na mytí nádobí za retro cenu. 20 let jsme spolu. Vaše drogerie Rossmann. Radost z dokončené práce je ten nejkrásnější pocit. Baumax. A je to. Pozvali jsme ženy, aby vyzkoušeli náš nový antiperspirant DAF Invisible Dry na 100 barvách. Hádejte, jakou barvu si vybrala Betty? Nejraději mám červenou. Cítím se v ní tak výjimečně. Proto je skvělé mít antiperspirant, který nezanechává stopy na mém oblíbeném oblečení. Představujeme nový DAF Invisible Dry. První antiperspirant, který nezanechává stopy na 100 barvách. Vidíte? Žádné stopy. Nový antiperspirant DAF Invisible Dry. Neviditelný na 100 barvách. To jsou věci, ani notebook, ani tablet, od každého trochu. Zařízení 2 v 1 Asus T100 se v okamžiku promění z notebooku v 10-palcový tablet se systémem Windows 8, který je navržen pro pohodlné dotykové ovládání. Při zakoupení vybraných zařízení vám nyní dáme 2 měsíce na rozmyšlenou. Nakupujte na alza.cz. Co nového, Adamkovi? No, snědli jsme to rychle, ale tato masnota se bude muset namáčet celou věčnost. Stačí 10 minut. Dokážeme to taťkovi? Dobře. Jar Platinum je tak účinný, že pomáhá snadno odstranit zapečenou masnotu již za 10 minut. Kdo říkal celou věčnost? Ha? Jar Platinum, jednička od jaru proti odolné masnotě. Největší parní turbína na světě je připravena na spuštění. Dosahuje enormních rozměrů.
Kompletně sestavená měří 70 metrů a váží přes 5000 tun. Je to nejen největší systém turbín na světě, ale také největší stroj sestrojený za účelem generování elektrické energie. Je sestaven ze 3 obřích turbín a generátorů. Na ostrově nedaleko finského pobřeží je jaderná elektrárna. První postavená v západní Evropě po katastrofě v Černobylu v roce 1986. Je to největší a nejmodernější jaderný reaktor, jaký byl kdy postaven. Je to vysoce komplexní stavba a i drobná chyba může mít nepředstavitelné následky. Je to labyrint tlakových pump a bezpečnostních ventilů. Ale v jádru jde stále o vytváření obrovského množství páry, tak jako za časů Jamese Watta. Dnes vědci po celém světě hledají nové způsoby, jak vyrábět elektrickou energii. Je nutné najít zdroje energie s co nejmenším dopadem na životní prostředí. Tato úžasná sluneční pec by mohla být možným řešením. Stovky zrcadel jsou nastaveny tak, aby sbírali sluneční energii a soustředili ji do spalovací komory na vrcholku věže. Může to vypadat futuristicky, ale nejde o nic jiného, než o moderní parní stroj. Solární pec není ve skutečnosti nic jiného než běžná elektrárna, ve které byla spalovací komora, kde by normálně hořelo uhlí nebo ropa, nahrazena solárním kotlem. Sluneční paprsky jsou soustředěny na keramický povrch věže a zahřívají ji na teplotu kolem 1000 stupňů Celsia. Vzduch, který proudí póry, je zahříván na 700 stupňů Celsia. To vytváří páru, která pohání běžnou turbínu. V určité chvíli narazíme na limity materiálu. Nikoli na limity toho, co může solární technologie dokázat. Teoreticky bychom mohli dosáhnout teploty až 2000 stupňů. Vysoce koncentrované sluneční paprsky vytvářejí ničivou sílu. Neškodné paprsky mohou být přeměněny ve zkázonosné louče. Dokonce i několik centimetrů silný ocelový plát se roztaví, když je vystaven enormním teplotám. Vědci ze Solárního institutu v Jilichu v Německu vyvíjejí materiál, který by odolal vysokým teplotám. Za použití extrémně silného zdroje světla simulují zátěž na budoucí solární věže kolem 800 stupňů Celsia. Keramické receptory, na které dopadají paprsky, zůstávají slabým článkem konceptu. Ale mnoho vědců nepochybuje o velkém potenciálu této technologie. Konečně by se nám mohlo podařit intenzivně využívat neuvěřitelnou sílu slunečního záření. Po smrti manželky začal James Watt od začátku v Birminghamu. Tady poprvé potkal Matthewa Boultona, klíčového člena legendárního společenství Luny, který byl nadšený Wattovou myšlenkou nového parního stroje. Bylo to velmi plodné spojení. Samuel Smiles, historik a životopisec 19. století, považoval Watta a Boultona za velmi odlišné. Byli jako den a noc, ale zároveň jako by byl jejich vztah téměř symbiotický. Boulton potřeboval Watta a Watt potřeboval Boultona. A to jak v oblasti osobnostní, tak v oblasti dovedností, které oba vkládali do společné snahy rozjet nový parní průmysl. Boulton měl mnoho vlivných přátel a jeden z nich mohl vyřešit Wattovy problémy. John Wilkinson, známý jako král zpracovatelů železa, provedl revoluci ve výrobě děl.
Namísto tradiční metody odlévání děla v jednom kuse s dutinou vyvinul zcela novou techniku vrtání. Tak mohl vyrábět bezpečnější a přesnější děla. A protože byl jedničkou na poli zpracování železa, možná mohl své znalosti využít při výrobě jedinečného válce pro nový typ parního stroje. Watt požádal Boultona, aby mu s Johnem Wilkinsonem domluvil schůzku. Wilkinson provedl návštěvníky po své dílně. Boulton a Watt byli ohromeni a byli přesvědčeni, že Wilkinson dokáže vyrobit válec, který tak potřebovali. Watt poslal Wilkinsonovi plány a ten začal ihned pracovat. Píst obalil konopnými lany. Lana při kontaktu s párou zvětšila objem a vytvořila tak izolační vrstvu mezi pístem a válcem. Watt byl ohromen. Díky tomu by mohl dosáhnout splnění svého dlouholetého snu. Wilkinson nakonec dodal válec, který vynikal svojí precizností. Nyní už nic nestálo v cestě výrobě Wattova prvního parního stroje. V roce 1777 byl Watt povolán do Londýna, kde získal první kontrakt na výrobu parního stroje. Během několika měsíců bylo toto technologické mistrovské dílo sestaveno a sklidilo velký úspěch. To mohlo pro Watta znamenat konečně úspěch. Ale jeho klienti trvali na otestování přístroje. A bohužel pro Watta požádali o provedení testů jeho dlouholetého rivala Smeatona. Smeaton zavětřil příležitost. Byla to pro něj šance, jak zničit Wattovi pověst a navždy se zbavit konkurence. Večer v den testu byl Wattův mechanik viděn v hostinci s podezřele naditou kapsou. Existuje příběh o tom, že John Smeaton navštívil jednoho z Wattových zaměstnanců a podplatil ho. Dal mu nějaké peníze a řekl: děkujeme, že pro nás zničíte ten stroj. Mechanik vyrazil ven, opil se a příští den stroj zničil, takže mezi těmi dvěma došlo k nějakým osobním sporům. Stroj byl nepoužitelný a zkouška dopadla katastrofálně. Co mělo být Wattovým triumfem, skončilo pohromou. Ale novinky o Wattově průkopnickém vynálezu se rozšířily až do Pruska. Pruský král chtěl parní stroje tohoto typu do svých dolů. Friedrich II. Nařídil svým důlním specialistům, aby začali s Wattem vyjednávat. Ale Watt a Boulton požadovali exkluzivní smlouvu na 14 let. Krátce na to pluli dva muži z Pruska do Anglie a přistáli u jižního pobřeží. Prusové dorazili s konkrétním cílem. Chtěli navštívit Wattovy a Boultonovy dílny v Birminghamu a vidět legendární parní stroj. Nebyli zklamaní. Mohli si stroj prohlédnout zblízka a uvědomili si jeho potenciál. Stroj detailně prozkoumali a pečlivě si změřili každý detail. Brzy se vrátili do Pruska. Po cestě na ně čekal neznámý agent, který od nich převzal plány na Wattův parní stroj. V odlehlém Cornwallu byl kvůli obrovskému množství uhlí, které zpracovávají staré parní stroje, důlní průmysl na pokraji kolapsu. Mnoho dolů již bylo zavřeno.
Ve zbylých šachtách horníci zápasili se stále stoupající vodou. Neefektivní parní stroje ji dnem i nocí odčerpávají a spotřebovávají tuny drahého uhlí. Watt v této zoufalé situaci vycítil příležitost. Věřil, že dokáže přesvědčit majitele dolů o výhodách svého stroje. Vyrazil do Cornwallu vyzbrojen geniálním obchodním plánem. Nejenže chtěl, aby majitelé dolů koupili jeho stroje. Také chtěl, aby za jejich využití platili šlechtě. Náklady by byly jen o 1/3 vyšší než náklady vynakládané na chod neefektivních strojů. Aby mohl svůj stroj lépe propagovat, přišel Watt s novou měrnou jednotkou, koňskou silou, aby jasně demonstroval sílu svého vynálezu. Srovnával tažnou sílu důlních koní se silou svého parního stroje. Tento nápad fungoval a Watt brzy prodával první stroje. Byl to velmi chytrý způsob, jak zapojit šlechtu, protože soustředil jejich pozornost pouze na benefity parního stroje pro majitele dolů v Cornwallu. A tak mohli vidět, že díky němu ušetří peníze. A mohlo by pro ně být méně bolestné věnovat 1/3 ušetřených peněz vynálezci. Wattův parní stroj zachránil důlní průmysl v Cornwallu a Watt se brzy spřátelil s majiteli dolů. I Londýn byl potěšen, protože hospodářský růst závisel na dodávkách zdrojů z Cornwallu. Ale v Prusku měli problémy. Ukradené plány neposkytovaly dostatek informací na stavbu parního stroje, takže byl do Anglie vyslán další špion. Podplatil jednoho mechanika dílny v Birminghamu a z Anglie odjížděl s Wattovými drahocennými znalostmi. S pomocí tohoto mechanika se Prusům podařilo vyrobit repliku parního stroje. 23. srpna 1785 poprvé pumpoval vodu z dolů rychlostí 16 zdvihů za minutu. Bylo to na jih od Magdeburgu na pruském území. Není překvapením, že špionův klient byl členem nejvyšších státních kruhů. Nedaleko místa, kde byl umístěn tento parní stroj, leží město Wernigerode. Ve zdejším archivu jsou uchovány tajné pruské dokumenty, včetně několika týkajících se důlních operací. V nich můžeme najít vodítka, kdo stál za touto mezinárodní špionáží. Kurátor archivu nám ukáže dokumenty z 18. století, ve kterých snad najdeme stopu k identifikaci tajemného klienta. Zdá se, že to byl Fridrich II., samotný pruský král. Král Fridrich II. Zanechal na okraji tohoto dokumentu osobní poznámky. Jedna z ní ujde to a druhá neděle po svatodušních svátcích, pokud budu mít peníze. A osobně je podepsal. Král o plánu nejen věděl, dokonce do něj byl přímo zapojen. Právě Fridrich II. Financoval krádež informací. Vše bylo pečlivě naplánováno za jasným účelem obejít Wattův patent. Navzdory úspěchu v Cornwallu měli Watt a Boulton finanční potíže. Jejich příjmy ani nepokryly enormní náklady na vývoj parního stroje. Watt věděl, že jeho stroj dokáže mnohem víc, než jen čerpat vodu z dolů. Plné využití jeho potenciálu by jim vyneslo spoustu peněz. Do té doby mohla strojům poskytovat potřebný konstantní rotační pohyb pouze vodní kola. Ale tato zastaralá technika měla spoustu nevýhod. Bylo možné ji využít jen u vodního zdroje.
a vodní kola byla závislá na hladině vody. Suchá léta nebo studené zimy mohly zcela zastavit výrobu. Továrníci hledali řešení, díky kterému by se stali součástí ekonomického boomu. V té době byla Británie zaplavena bavlnou. A pro tkalcovské stavy a kolovraty byl zapotřebí spolehlivý a efektivní zdroj energie. Ale lineární pohyb pístu v parním stroji musel být převeden na rotační pohyb. Očividným řešením by bylo použití klikového mechanismu. Ale ten už byl patentovaný a Watt nechtěl platit licenční poplatky. A tak vyvinul chytrou alternativu planetové soukolí. Zafixované ozubené kolo na konci pumpující tyče obíhá okolo otočného ozubeného kola na hřídeli. Pohyb pístu je převáděn na stálý a silný rotační pohyb potřebný k pohánění kola. Tento vynález odstartoval masivní změny. Textilní továrny začaly investovat do parních strojů. Do Birminghamu se hrnuly objednávky. Bolton si uvědomil, jak dalece může být pára využita a o své továrně řekl: prodávám tady něco, po čem všichni touží. Pohon. Wattovo vylepšení parního stroje bylo klíčovou inovací průmyslové revoluce. Svým vynálezem změnil tvář světa. Stroje začaly ve velkém nahrazovat svaly. Ale kvůli jeho vynálezu skončilo mnoho lidí bez práce. Chudoba a vztek pramenící z nových okolností zažehl zoufalé protesty. Lidé se báli o svoji budoucnost. Po 20 letech obětování a obtíží se James Watt konečně dostal na vrchol a stal se členem anglické vyšší třídy. Také zastínil svého rivala Johna Smeatona. V následujících letech prodali s Boltonem přes 500 parních strojů. James Watt, který začal jako obyčejný mechanik, změnil tvář průmyslu a vydělal jmění. Zpracovatel železa Wilkinson požadoval velký podíl na zisku. Bolton a Watt odmítli. Už jeho znalosti nepotřebovali a namísto toho si postavili vlastní moderní železárnu. Boltonova a Wattova železárna byla poháněna parou a zapsala se do historie jako první továrna na výrobu strojů na světě. Obdivovatelé, včetně ruského cara, cestovali z velké dálky, aby se mohli podívat na tento moderní zázrak. Konečně po 31 letech přestal Wattův patent platit a ostatní inženýři se mohli pustit do jeho vylepšování. Majitelé továren volali po ještě vyšším výkonu. Inženýři začali posunovat hranice a přitom ohromně riskovali. Začali hnát páru do pístů pod vyšším tlakem. Začali se stavět větší parní stroje pracující pod vyšším tlakem, ale James Watt je raději pozoroval z dálky. Wattův stroj pracoval na samé hranici možností tehdejší technologie a právě proto Watta pokusy se zvyšováním tlaku znepokojovaly. Myslel si, že tehdejší technologie na to ještě není připravená. Očekával výbuchy parních válců, úmrtí a podobné problémy. A přesně to se stalo. Vysokotlaký parní stroj, který používali v Greenwichi v Londýně, explodoval. Wattova varování nebral nikdo vážně, ale potvrdila se. Mezi lety 1800 a 1870 zemřelo v Anglii 5000 lidí při 16 explozích. Navzdory tomu byl vývoj vysokotlakého parního stroje nezastavitelný.
Wattův objev zapříčinil revoluci v dopravě. Obří parou poháněné lodě pluly z kontinentu na kontinent neuvěřitelnou rychlostí. A parní lokomotivy jezdily od té doby s nepředstavitelnou silou a rychlostí. Ale tento pokrok si vyžádal vysokou daň. Kvůli hustému smogu bylo ve městech obtížné dýchat. Dnes potřebuje svět více energie než kdy dříve. Musí být nalezeny alternativy. Podle vědců bude v budoucnu hrát zásadní roli využití solární energie. Vedle dalších obnovitelných zdrojů. Větrné, solární a geotermální elektrárny. Budeme muset využít všech zdrojů, abychom pokryli masivní poptávku po energii, kterou budeme mít v budoucnu, aby se mohly naše společnosti dále vyvíjet. Vědci brzy vyvinou všechny komponenty sluneční pece. Chtějí postavit zkušební pec, aby otestovali potenciál této futuristické technologie, která by se mohla v budoucnu významně podílet na generování elektrické energie. Další řešení také hledá odpovědi ve Slunci. Jeho cílem je vytvoření zcela nového zdroje energie. Takového, který by vyrobil dostatek energie a byl také udržitelný. 250 let po Wattově průlomovém vynálezu je zkoumán zcela nový supermoderní parní stroj nové generace. Slunce se svojí neměřitelnou zásobou energie je inspirací experimentálního reaktoru. Pokud bude možné využít sílu jaderné fúze, bylo by možné vyrobit dost energie na pohánění obřích turbín. Dokonce i dnes hraje pára hlavní roli při výrobě energie. A všechno odstartoval James Watt. Jeho jednoduchý a důmyslný vynález použití odděleného kondenzátoru zapříčinil, že se pára stala hlavním zdrojem energie. Skvělý skotský vynálezce zemřel jako bohatý muž 19. srpna 1819 a je pohřben v Birminghamu. Po jeho smrti po něm britská asociace pojmenovala jednotku elektrického výkonu. A jméno Watt dnes můžeme vidět skoro na všech žárovkách po celém světě. James Watt ve své době způsobil významné změny a v mnoha následujících letech bude budoucnost výroby elektrické energie záviset na jeho odkazu – parním stroji. České znění ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, v roce 2013. Objevte ztracený svět i tajemství lidské DNA. Jurské bojiště? Neandrtálec v nás. Na Prima Zoom. Objevujte soužití mezi rostlinami a hmyzem. Jedinečné spojení chemie a smyslových klamů, které rozhoduje o přežití i smrti. Království rostlin. Nejkrutější zvířecí zabijáky nehledejte mezi šelmami. Stačí se podívat kolem sebe. Nelítostné války hmyzu. Objevujte úžasný příběh, který stál za vznikem prvního telefonu, a u břehu Walesu pátrejte po posledním střípku z dějin americké revoluce. Mise X. Příběhy velkých vynálezů. Úžasná tajemství vědy. Bav se s námi. Vzhůru nohama. Sbírej kódy pod soutěžními etiketami Kubíka a získej skvělé ceny.
Navíc denně losování o fotoknihu. Více na www.mediakubík.cz. Musím ti něco říct. Té cibule si koupil málo. Protože rodina je na prvním místě, vybíráme pro ní to nejlepší. Třeba Tesco Sherry rajčata jen za 19,90. Tesco, na všem záleží. Citlivé zuby dokážou pokazit každé potěšení. Zvolte komplexní ochranu s novou ústní vodou Listerin Total Care Sensitive. Proniká i do míst, kam se kartáček nedostane, posiluje zubní sklovinu dokonce i v mezizubních prostorech a chrání proti ústupu dásní a obnažování citlivých míst. Nový Listerin Total Care Sensitive. Komplexní ochrana citlivých zubů. Radost z dokončené práce je ten nejkrásnější pocit. Baumax. A je to. Musím ti něco říct. Té cibule si koupil málo. Protože rodina je na prvním místě, vybíráme pro ní to nejlepší. Třeba Tesco Sherry rajčata jen za 19,90. Tesco, na všem záleží. Vše, co děláme, děláme s láskou a péčí, abychom vám dodávali to nejlepší mléko z vybraných českých chovů. Kluci, snídaně! Tatra s láskou k mléku. Marie, podívej se, koupil jsem 3 výborné prací prášky. Nepotřebujeme 3, stačí Bonux. Bonux 3 v jednom skvěle pere, svěže voní a nestojí moc. Záleží vám na čistotě, svěží vůni a dobré ceně. Tak používejte Bonux 3 v jednom. Milujete čokoládu? Ochutnejte Lindor, vytvořený z vášní švýcarských mistrů čokolády. Jakmile se začne rozplývat, podléhnete. Tak jemná, hladká, lahodná, čokoláda jako žádná jiná. Lindor od Lind, švýcarských mistrů čokolády. Pokud chcete připravit všechny velikonoční recepty od Markéty, sáhněte si pro ně již dnes. Ty nejlepší recepty na Velikonoce najdete na kuchyně Lidlu.cz. Již od pondělí koupíte v Lidlu čerstvé maliny jen za 34,90 a vanilkové lusky jen za 44,90. Lidl, správná volba. Už není. Chuť plná života s vyváženým složením minerálů na každý den. Matony. Příroda v tobě. Je to snad největší pátrání všech dob. Astronomové hledají na obloze nový svět. Ne však jakoukoliv planetu, ale planetu podobnou té naší, kypící životem. Průlomové technologie mohou brzy všechno změnit. Budou-li úspěšné, lovci planet ukořistí tu nejvyšší trofej. Dojde k objevu natolik zásadnímu, že dokáže změnit osud lidstva. Prima uvádí úžasná tajemství vědy, hledání nové země. Na palubě této rakety začíná jedno z nejrozsáhlejších pátrání v dějinách lidstva. Je to první pokus zodpovědět jednou provždy otázku, která zní: je tam kdesi ve vesmíru ještě někdo?
Cílem je hledat v naší galaxii neznámé světy, na nichž může existovat život. Základním cílem je najít planetu, jako je ta naše, podobnou Zemi. Rok 2006. Francie se jako první pokusí dosáhnout tohoto cíle prostřednictvím mise zvané CORO. CORO je průkopníkem. První vesmírný dalekohled, který bude většinu času pátrat po planetách. Francouzi plánují vypustit CORO z ruského kosmodromu Bajkonur v Kazachstánu. Rakety odtud startují již více než 50 let. Tady v Paříži má však člen týmu CORO François Fresen přece jen obavy. Start je naplánován na konec prosince. V tu dobu jsou tam extrémní teploty, kolem minus 20 stupňů Celsia. Mráz má negativní vliv na křehké součásti raket. Zažila to s tragickými následky i NASA. Všichni máme na paměti tehdejší katastrofu Challengeru. Každá součástka byla pečlivě prozkoumána. Uvědomovali jsme si riziko možného selhání během letu. Raketa vypouští CORO ve výšce 825 km nad zemí. Vypuštění má úspěšně za sebou. Teď však čeká CORA ten nejtěžší úkol. Objevit druhou Zemi na obloze, která je plná hvězd. Před více než 10 lety to zdokumentovalo jiné vesmírné plavidlo. V roce 1990 sestavil Voyager 1 portrét celé naší sluneční soustavy. Hvězdou vévodící tomuto snímku je Slunce. Přibližně milionkrát větší a asi 10 miliardkrát jasnější než naše planeta. Ta se v jeho záři naprosto ztrácí. Pokud se jas Slunce vykompenzuje, objeví se tato nepatrná modrá tečka. Země. Takto se jeví z okraje sluneční soustavy. Vzdálenost 6,5 miliardy kilometrů. Nalézt naši maličkou planetu ve žhnoucí záři Slunce je jako hledat s rozsvícenými dálkovými světly poznávací značku auta. CORO má však k dispozici nejmodernější technologii. Kombinaci 4 CCD snímačů s clonou 28 cm. 2 z těchto snímačů jsou určeny k tomu, aby hledali planety pozorováním tranzitu. O tranzit se jedná, dojde-li k přechodu nějakého objektu před jednou z mnoha hvězd, jež CORO pozoruje, a tím sníží její jasnost. Avšak tranzit mohou simulovat i jiné jevy. Třeba sluneční skvrny. I ty způsobují pokles jasnosti hvězdy. Jsou však nahodilé a dočasné. Pokud jasnost hvězdy klesá v pravidelných intervalech, tým projektu CORO ví, že našli planetu. To vyvolalo velké naděje. Vzhledem k výhodné poloze nad zemí má CORO dokonalý výhled. Ovšem existuje i jisté riziko. Část mraku slunečního větru je při setkání s magnetickým polem Země zachycena a vzniká polární záře. Je to sice nádherná podívaná, ale zároveň i nebezpečí pro každou vesmírnou loď obíhající Zemi. A není to jediná hrozba. Je to nebezpečné. Hrozí kolize s velkými úlomky na nízké oběžné dráze. Orbitální rychlost CORA je téměř 27 500 km v hodině.
Kontakt s jakýmkoliv úlomkem by mohl být fatální. Tím se Koro nechtěně účastní nebezpečné orbitální rulety, kde náhlá srážka může kdykoliv znamenat konec mise. Zatím se tomu však Koro vyhýbá a Francie má celou oblohu sama pro sebe. Ovšem závod o prvenství v nalezení druhé země se brzy přiostří. Rok 2009. V Kennedyho vesmírném středisku na Floridě se na odpalovací rampě 17B chystá ke startu raketa Delta II. Stejně jako ve Formuli 1, tým mechaniků kontroluje a upravuje každou funkční součást. Tahle raketa potřebuje během prvních 4 minut letu přibližně 38 000 litrů paliva a zrychlí z nuly na rychlost Mach 1 za 35 sekund. Na palubě má náklad, který je výsledkem 20 let probíhající vědecké revoluce, vesmírný teleskop Kepler, pýchu amerického vesmírného programu. Byl sestrojen za jediným účelem – nalézt druhou zemi. Ale ani tady to není bez rizika. Před pouhými 2 týdny se něco pokazilo. Tady kontrolní středisko Juno Lemon. Zdá se, že u mise OCO došlo k nepředvídané situaci. Prosím, přejděte na nouzový plán. Příďový kuželovitý kryt rakety se neodpoutal dle plánu. Mise tak skončila nezdarem. Kuželovitý kryt Keplera je podobného typu. Předletová prohlídka dopadla dobře, ale i tak nervy pracují. Tomuto přístroji jsme věnovali čas a dlouho byl naší náplní práce. Přemýšleli jsme o jeho designu, seděli nad plány, podíleli se na jeho konstrukci, dolaďování, prostě na všem. A teď se prostě vezme raketa, posadí se na obrovskou hromadu výbušnin a pošle se do vesmíru. 20 sekund. Ventil nádrže. Otevřen? Otevřen. Ventil uzavřen. 9, 8. Doba trvání 13 5, sekund. 4. CDL volá CDR. Start povolen. 1 a start. Tlak v komorách stoupá. Tlak vypadá dobře. Momentálně stoupá. Tlak v motorech na tuhá paliva se zvyšuje. Je to teď nebo nikdy. Kuželovitý kryt rakety se musí oddělit. Blíží se oddělení kuželovitého krytu. V čase T plus 4 minuty a 1,40 sekund. A teď. Pro tým Keplera a misi, která má jako první nalézt další zemi, to znamená, že teď je to na jejich teleskopu. Ale možná už je pozdě. Přichází zpráva z Paříže. Zdá se, že Koro se trefil do černého. Ve vzdálenosti 490 světelných let v souhvězdí Jednorožce se nachází objekt, který dosud nebyl nikdy spatřen. Koro našel něco, co může být skutečně považováno za první kamennou planetu mimo naši sluneční soustavu. Vůbec poprvé v historii došlo ke splnění primárního cíle. Svět, složený ze stejného kamenného materiálu jako Země, byl nalezen. Nová planeta dostala označení Koro 7b.
A podle lovců planet se může jednat o první nový druh světů. Říkáme těm planetám superzemě. Můžete si je představit jako velké masivní verze naší planety. S hmotností v rozmezí zhruba 2násobku až 10násobku hmotnosti naší Země. Ale tím podobnost končí. Zemi trvá jeden oběh Slunce 365 dní, jinou dobu než u Kora 7b. Rok na Koru 7b trvá pouhých 20 hodin, takže podmínky se tam musí naprosto lišit od toho, co známe tady na Zemi. Což znamená, že Koro 7b se nachází blízko své hvězdy. Příliš blízko. Povrchové teploty zde dosahují v průměru 2000 stupňů Celsia. Zmučené krajině vévodí obří sopky. Jejich výbuchy křižují oblohu a prší z nich pemza a žhavá láva. Povrch je rozbrázděn obřími průrvami. Koro 7b je první známou kamennou planetou obíhající kolem jiné hvězdy. Ale je to monstrum obřích rozměrů. Stělesnění pekla, nikoliv druhá Země. Nenašel by se jiný způsob, jak prohledávat galaxii? Astronomové jako John Johnson si myslí, že ano. Jeho hledání začíná na nečekaném místě, uvnitř duhy. Toto je spektrum hvězdy podobné našemu Slunci. A tady vidíme světlo té hvězdy rozložené na jednotlivé barvy. Ale duha není dokonalá. Řádně ji roztáhněte a v barvách se objeví mezery. Johnson hledá planety sledováním drobných posuvů těchto mezer. Poloha těch čar se v průběhu času nepatrně mění, pokud se hvězda pohybuje, protože spektrální čáry se v rámci Dopplerova jevu posunují při pohybu hvězdy směrem od nás a k nám. S Dopplerovým jevem se na Zemi setkáváme každodenně. Když kolem nás projede sanitka, nejdřív je tón sirény vysoký a jakmile nás mine, je hlubší. Snižuje se. A totéž vidíme i u světla vyzařovaného tou hvězdou. Směrem od nás se vlnová délka prodlužuje. Při pohybu směrem k nám se zkracuje. A to se pak neustále střídá. Ale co dokáže uvést obří hvězdu do pohybu? Příčinou pohybu hvězdy je obíhající planeta. Ta planeta na hvězdu působí a je příčinou periodických změn její rychlosti. Ale úzké mezery ve spektru rovněž umožňují odhalit chemické složení hvězdy. A zároveň také té planety. Tyto černé čáry pocházejí z naší vlastní atmosféry. Je to chemická charakteristika naší Země, planety plné života. Johnson sní o tom, že jednoho dne bude prvním, kdo stejnou sekvenci čar najde u jiné hvězdy. Tahle malá pravidelná sekvence těch černých čar ve spektru, to je vydlážděná cesta k Nobelově ceně. Astronomové z Likovy hvězdárny věří tomu, že to, co sledují, jim tu Nobelovu cenu přinese. Komíhání hvězdy, vzdálené 20 světelných let, jež se nachází v souhvězdí Vach. Tak jako John Johnson, i lovec planet Steve Vogt využívá při svých pozorováních spektrum duhy. Téhle hvězdě se říká Gliese 581 a Vogt doufá, že skrytou v její záři objevil planetu, která kypí životem. Tomuhle svému objevu dal zvláštní jméno. Řekl jsem si, krásná planeta má mít krásné jméno, tak jsem ji nazval po své ženě Zarmína. Samozřejmě neoficiálně. V astronomické literatuře bude známá pod jménem Gliese 581G, ale já ji říkám Zarmínin svět. Gliese 581G může být jen jednou z planet obíhajících kolem své hvězdy. A vzhledem k její velikosti by to mohla být superzemě, jako Koro 7b. Pro makléře by to bylo dobré místo, protože má 2x až 4x větší povrch než Země. Cítili byste se tam trochu těžcí.
S hmotností až 2krát větší než na Zemi byste se rychle unavili, ale chodit by se tam dalo. Zarmína má jednu věc společnou s naším Měsícem. Tak jako je tatáž strana Měsíce stále obrácena k Zemi, i Zarmínin svět stále nastavuje tutéž stranu své hvězdě. Podle toho, kde byste byli, by na obloze bylo fixováno i Slunce. Takže na přivrácené straně byste měli stále den a na odvrácené straně by byla naopak stále noc. Na přivrácené straně je pouze rozlehlá nehostinná poušť, spalovaná smrtícími slunečními paprsky. Na opačné straně planety je naopak země věčné tmy, říše mrazivých plání, kterým vévodí obří ledovcový příkrov. Avšak ukrytá na okrajích leží úzká přechodová zóna, obepínající planetu od pólu k pólu. Oáza sevřená mezi dvěma krutými pustinami, kde by mohl existovat život. Jsem si docela jistý, že nějaká forma života by se tam uchytit mohla. Je to možné? Vysoko na kopci La Silla v Chile se další tým astronomů pokouší potvrdit existenci Zarmínina světa. Avšak místo druhé země vědci objeví něco jiného. Nikoliv planetu, ale problém. Signál představuje zubní pastu pro muže White Now Man. Nepřekonatelný okamžitý bělící účinek již po jednom vyčištění. První zubní pasta vyvinuta speciálně pro muže. Nová zubní pasta Signal White Now Man. Zbytečné poplatky jsme zavřeli do chládku. Hotovostní půjčky jsme tak zbavili poplatků za vyřízení, zavedení účtu i za předčasné splacení. Bez obav si tak u nás můžete půjčit. Například 90 000, jen za 1799 korun měsíčně. Navštivte náš stánek Tesco finanční služby ve vaší prodejně. S námi máte vždy na výběr. Tesco, na všem záleží. Výrazná chuť a nezaměnitelné aroma dělají z Jihlavanky tu pravou kávu pro život v pohodě. Jihlavanka, poctivá káva. Nepropásněte poslední šanci získat svůj chytrý telefon k povinnému ručení od České pojišťovny. Akce končí již 18. dubna. Více informací získáte na obchodních místech České pojišťovny. Křupavé oplatky, lahodný nugátový krém, lískové oříšky a jemný mléčný krém. Vše v jednom Knoppers. A jedem. Knoppers, když chceš víc. Těžkosti s trávením? Jídlo jako by se měnilo na kámen? Pankreolan Forte vám dodá potřebné trávicí enzymy na přírodní bázi. Pankreolan Forte, aby trávení nebylo trápení. Nyní na lepší trávení Pankreolan Forte ve výhodnějším balení. Dobrý den, Lerdamer, prosím. Slunce mého života, jemná oříšková chuť, co rozplývá se na jazyku jak sněhová vločka. Tak dáte mi kousek. Už není, budete muset do supermarketu. Ale pro vaše oříškové oči? Lerdamer. Jednoduše neodoláte.
Roztřepené konečky? Poškozené vlasy? Nepřichází v úvahu. LCF Total Repair Extreme. LAC proniká až do hloubky 10 vrstev vlasu. Pro obnovu kvality použijte šampon, balzám pro intenzivní regeneraci, sérum pro zacelení roztřepených konečků. Extrémní obnova poškozených vlasů. LCF Total Repair Extreme od L'Oreal. Vy za to stojíte. Být členem Billabonus klubu se vyplatí. Nyní si můžete užít projížďku pražskými Benátkami se slevou až 50%. Čeká vás plavba historickou lodí s malým občerstvením a vstup do muzea Karlova mostu. Vyplouváme. Nyní v Bille. Máslo Tatra 250 gramů jen za 32,90. Sleva 23%. Včera jsem udělal šílenou věc. No, jen se pochlup. Představ si, koupil jsem si kuchařku. No a? Koupil jsem ji přes internet. No a? Nechápeš? Kdo ví, co se teď stane? Jasně. Pokud máte rádi bezpečná rozhodnutí, zkuste Zaplo.cz. Dáme vám první půjčku zdarma a to opravdu znamená s nulovým úrokem. Zaplo.cz. Peníze pro lidi dneška. Když jsme spolu na výletě, pořád se toho hodně děje. To pak děláme 1000 věcí, protože každý chce dělat něco jiného. Ale když se vrátíme domů, chceme všichni to samé. Protože v Tofife je to, co mají všichni rádi. Lískový oříšek v karamelu, nugátový krém